Čau, tady je Radek z Jaksi Taxi. Čau, tady je Jari ze Zakázaný ovoce. Nacházíme se v hostivařském studiu, kde právě natáčíme pro Jaksáče novou desku, která vyjde koncem září. A k tomu se vážou dva koncerty, o kterých vám řekne víc Jaris. A na těch koncertech budeme hostem, a proto přijďte 30.9. do Café Pub Slavie v Českých Budějovicích a 6.10. Praha Vagon. Bude to velký. Tam pokřtíme ve vagonu CDčko, zapijeme to a každý si dáme jednoho panáčka. Tak doražte, bude to super mejdan. Mějte se krásně, čau. Čau. Mrkneme, jo? Mrkneme, tak jo. Října do... Pražskýho prdele. Zdravíme vás a pojď ještě jednou, protože nevím, že jsem to poslal. Čau, tady je Radek z kapely Jaksi Taxi. Čau, tady je Jaris z Radek z Jarisova. Já se To tam nedávej.